Zdravím vás, pánové. V tomto videu se ukážeme nový týdenní update v GTA Online. Jako první k autům zadarmo, podium vehicle máme Anis Savestra, jako prize race vehicle máme 770, abyste ho získali, musíte vyhrát Pursuit Race 2 dny za sebou. Co se týče slev, tak máme slevu na Streamer 216, Enus Deity, na který se můžete dát i customizace v Agency, Taipan, Swinger, Imorgon a Tula. Dále se můžeme podívat na odebraný vozidla, který si můžete tento týden koupit. První je Swinger, který si můžete koupit v Luxury Autos. Revolver, který máte jako test ride v LSKR Meetu. Brawler, který máte taky v LSKR Meetu. Blackfin, který máte taky v LSKR Meetu. Akuma, kterou máte u Simeona. Rovněž tam máte je Hakuchu. Dále tam máte Riatu, Cliffhanger a Imorgon. Dále jsou zpátky ve hře Armored Trucky, dále k bonusům máme Triple Money a Triple RP na Tiny Racers, Double Money a Double RP na ty Armored Trucky a na Running Back. Time Traily teďka vidíte všechny na obrazovce, pokud se ještě nedali odběr, tak ho můžete dát. Kdybyste mě chtěli podpořit a získat spoustu výhod, tak se můžete stát členem. Všichni členové se teďka vidí na obrazovce, já děkuju všem legendám, jako jsou David Dudek, Sebík, Kristán Černý, Smolíček, Hudeček, Single, Arno a King SK a my se uvidíme u dalšího videa.